Škoda 14Tr přijela do Brna z plzeňské Škodovky ze závodu Ostrov nad Ohří. Od dnešního rána tyto čtyři nové trolejbusy z ověřovací série posílí několik brněnských linek. Je to zcela moderně řešené vozidlo se samonosnou třídveřovou karoserií, s novým systémem pérování, pohodlnými sedadly a výkonným topením. V druhém pololetí tohoto roku jich na brněnských linkách přibude ještě 15.